Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Department Haut-Beyleron. V Haut-Beyleron máme 4. říjnový den. V minulém dni se nám podařilo sklidit na zakázku 3 pole slunečnice, jenže to mělo odjet do výrobny prasečího krmiva, která to prostě nechtěla. Nechtěla. Takže jsem to nakonec Ručo přesměroval a dneska bychom se toho měli zbavit. V minulé epizodě jsem taky postavil tadyto multisilo. Patří k mým oblíbeným modům, umí udělat, takhle neřeknu z prdu kuličku, ale třeba ze slunečnice kostku. Já prostě umí udělat paletu. Tadyhle se to tam nasype, tadyhle na ten rošt, teda ona je to spíš váha, než, no to je jedno. A jo, pak se to objeví tadyhle vepředu, takhle tadyhle ve třech řadách, ve třech vrstvách. Dobře, takže štyrka teďka máme jednak tamhle paletový sklad a jednak multisilo. Pecka. Pecka, pecka. Čím začnem? Jdem se podívat na ty zakázky. Hele, orání ne, 86, to je 40 hektarů a to prostě orat nejde. Nejde. To by jsme museli mít nějaký podrejvák a ne tadyhle, co nám nabízejí tenhle ten pluh. Hele, ale mohli bychom přijmout obdělávání. Pojďme vypůjčit položky na pole 36. Tak jo. Jo, takhle, hele, pecka, ono nás to rovnou hodilo semka. Teď si takhle vykloubíme biskupa. Tak, a pole 36 jsme řekali. Jsem si tím naprosto jistý. No. 36, vidím. No jo, a rovnou je tam kresba. Jak tři nohy jedou na kole. A raz, dva, tři, jo. Takže na prvním bodě obděl 36 je to, že jo? Jasně, obděl 36. Tak kámo, obděl 36 s tebou. Tup. Další zakázka. Na obděl. Obděl 85. Jo, to bude dobrý obděl. Vypůjčit. Tuhle konstrukci mám opravdu rád. Teda tadyhle toho John Deera už míň, ale je to luxusní traktor, to se musí nechat. Ale není modrej. Zatímco ta divná konstrukce, taková ta prolejzačka, co zrovna tahnem, ta je no. Tak jo, jdem na obděl 85. Ne, tohle. Na. Obděl 85 bude někde tadyhle. Na. Jo, hele, tadyhle. Vytvoříme si úkol. Ne, takhle. A raz, dva, tři. Mm,
vypočítat. Ano. No, pecka. Takže na prvním bodě. Ne, prodej, díku 85. Hele, jedem rovnou, jedem. Tak šup a pustíme se. Teda se, pustíme kurz play. To je strojovna. Takhle nějak to musí vypadat v atomový ponorce. Dobře. Tak. A jdeme začít vozit. Tohleto pošleme. Já to mám v tom multisilu. Dobře, no. No, kolik toho musíme odevzdat té slunečnice? Hele, 54 až 54, 6, 62, 6, 73, 6, 73, 8, 74. Dobře. My si ho vememe. Ne, já chci many. Sedmdesát čtyři osm jsem říkal. Nebo jsem říkal něco jiného. Ještě jednou. 19,2, to je skoro 20, no. 74,6 a 73,8. Jinak 62,6, 73,8. Dobře, já si odskočím tamhle. A zkusíme vysypat na jednou 74 palet slunečnice. Já tenhle modík miluju, ale to jsem nechtěl. Máme venku 74 palet, jo. Dobře, tak to zkontrolujeme. Slunečnice. A tak asi ne. No, nemáme. Dobře, tak to tam začneme lifrovat. A já vím, ale pendrek, kolik tadyhle mi jedna přebejvá, jedna chybí. Ach jo, kašlem na to. Já mám pocit, že jich tam bylo 78, taky už nevím. Dobře, takže... Ono to bude ještě komplikovanější totiž. Já nevím, jestli on mě to dovolí vyložit tady. Protože... Ach jo. Dobře, tak to vyzkoušíme. Uděláme pokus. Ukradneme jednu paletu.
To jsem přehnal, dobře. Tak a jeď to vyložit. Prodej žardén palety. To jsem fakt zvědavý na tohle sto teda. A to je tisícovka. Takže venku máme 2, 4, 6, 8, 24, krát 3, 60, 72. To jako vážně? Dobře, 4 minutky. Čtvrtý den, ne, vozit budeme až zítra. Voda. Proč jsme se nepustili? Jak jako žádná trasa, já bych, to je jedno. Tohle je obděl 36, no jo. Na prvním bodě. Jo, tenhle obděl, ten jede. A dokonce sklízíme. Sklizeno. Tak to my to sklízíme ještě jednou. Tak. Ne. Já si potřebuju, hele, to je té osmička. To je jo. To je case. Takže case zapřáhneme. Ale ne, dvorděre, koni. Ty parkuješ cisterny tamhle, ty. Ach jo. Takový krásný místečko na ty cisterny máme a ty na to zapomeneš. Tak a dáme si jízdu ke kravkám pro močku. Močůvka prodej. Hele, já bych nejdřív zkusil ty kravky, jo. Jedna jízda, jeden. Tak, teďka vemem. Tadyhle mejse. Není modrej. Zásadní nedostatek. Tadyhle se otočíme kamarádu mu záhonku. Těsně jsem ho líznul, jo. Ani jsem se ho nedotkl. A jdeme vysypat hnojivo. Teda doufám, že tam nějaký máme. A pak s tímhletím sjedem pro mrvu. Tak, hnojivo, tam máme na velkou, ale dobře, jedeme pro mrvu. Močůvka ne, já chci zvířátka kravín mrva. Jedem. A teďka vememe modrýho holenda té osmičku. Zapřáhneme za něj. Když já bych to možná mohl vzít. Dobře, domluveno. Zase jsem se nechal ukecat.
krásnou naší modrou Tatrovku. Tak a pojedeme statek 4 Hnojivo Out. Tenhle Hnojivo, dvě jízdy, jedem. Tak, pecka. Jo. Dobře, no, tak tady tohle to se nepovedlo. Já jsem vám chtěl ukázat, jak to krásně umí udělat palety z čehokoliv. V podstatě, jo. Takhle nám to taky asi nevíde. Bajo, čověče. 1% přepraveno pro pole 11. Dobře, takže jedeme. Ne palety, ale žardén. To je blbě, dvordíku. To musíš takhle, tady bude žardén, jo, prodej. Tady bude multisilo out palety. Hele, a budem jezdit furt asi, no. Tak jedem. Tak a já jsem chtěl pustit vodu někde. Tady ne. Teda takhle, nechtěl jsem pouštět vodu jako takovou, ale vodní valtru, kterou jsme si taky tak nějak obarvili krásně na modro, jo, hele. Prostě vodní cestu je třeba vykonávat každý den. Žarden. Stáje krmivo? Ne, jedeme na trojku. Wood in. Voda, jedem. Tak a někde máme ještě tadyhle toho a ty, kámo, začneš vozit cukrovar. Paletový sklad in, ale moje továrny, velký cukrovar out. Jedem. Ne, jedna jízda stačit nebude. Takhle a velký cukrovar, hele, tam toho totiž. No, tam ještě je cukrová řepa, kterou jsme nasklízeli. Takže tadyhle zase máme tam plno našich produktů. Takže to všechno musíme nalifrovat. Zaber. Nalifrovat do paleťáku. Záber, já se chci podívat, jestli už uzrály růžové korálky. Je. Yeah. 85 neuzrály, ale dozrajou. To jako vážně, jo. Takže to dokoupíme, tu jednu várku. Močůvka 121. Tak, tadyhle budeme za chvíli vybírat mrvu. Že bych zapřáh.
Že bych zapřáhl tadyhle. New Hollanda. No ale zase jenom, aby mi New Holland tadyhle vozil. Jenom paletovou vlečku, to se mi nechce. Páni, štípe klády. Štěpku mi dělají v továrně na prázdný palety, no. Dělají. Jsem si tím jistý. Tak se budeme chvíli kochat. Tady se můžeme kochat hodně velkou chvíli teda. Jenomže já to nevydržím prostě takhle u jednoho, no to. Tak jedem dál. Jo, tady už jsme asi nabrali. Ne. Statek hnojivo. Hele. Ono tam toho asi víc nebylo, nebo? Ne, stůj. Jo, jo, já vím, no. Ale takhle se krásně otočíme, jo. Doufám, že nic nejede. Nejelo. Dáme si to ještě jednou. A chraň tě ruka páně zase utíct. Jak zdrhal hned. Otřes. Tak, tadyhle vezem 100% močky, já teda mrvy. Tady to máme necelý 4 minutky k Žardénovi. A 40 vteřin do cukrovaru. Dobře, tak se koukneme do cukrovaru, jak to tam vypadá. Já zatím svlažím hrdlo. Teda takhle, já vím, jak to tam vypadá jako všeobecně, ale chci vidět palety. Je to, než tam dojedeme, tak budeme u Žardéna s tím paleťákem, s tím druhým. No, tak šup. Ještě musíme pozbírat jabka, třešně, olivy, octík, džusík a takovýhle. Šup, medík, lízátka. To je zase všeho chuť. No hlavně teďka sirupíky koukám. No jo, no. Dobře, na druhou stranu. 90 vteřinek. Jsem napnutý jak kšandy. I ono 16 kubíků takhle odvést, to je podle mě docela normální jako dávka, nebo várka, takhle to řeknu, jo. Takže nevím, proč bych to nemohl vozit po těch paletách, kromě toho ty palety se líp počítají. Teda jako vysypávají takhle, jo, na počet. Já vím, že na to existuje modík. A tak nějak jsem necítil zatím potřebu ho hledat.
Tak šup. Jo. Ale to jsme asi nestačili, co? To jsme nestačili vysypat. Tak jedem. Kolik teda ještě musíme celkem? Na. Sakra, kterou to plníme. Jo, hnedle tu největší, no jasně, že jo. Takže tam odvezeme ještě 30, kvůli ní pojedeme ještě dvakrát. Dobře. A to mě mrzí, že to tam nestačil vysypat. Tak tohle je taky v pohodě, tadyhle vezem konečně. Dobře, byť jo. Tu močku. A jak jsme na tom s mlíkem? Ovce nechci. 5 000 litrů, jo. A není to málo? Není, no. 5 000 litrů. Tam v podstatě můžeme si je tadyhle s vodní valtrou pro mlíko. Jo, teďka vezem močku. Dobrý. To ráč. No. Hele, to vypadá, jako kdyby si to ty dvě palety pamatovalo. Dobře, no. Nahrň to tam, bratře. A asi jdeme ještě jednou, jo? A zbytek když tak dokoupíme. Ty jsi mi tu vlečku odřel. Krásná modrá vlečka se žlutou poklicí. Dobře, jedeme ještě jednou. Tak. No jistě, že jo. Prostě... Stůj. Jo, prodáváme. A teď jsem zapomněl, jestli jsem to odvez už. Ne, ještě jednu jízdu si dáme. Dobře. To nebylo věru špatné. Hele, jeď a tohle si dopořiď cestou. Stejně jedeš zadem, no já to vidím. Tak, tadyhle jedem, jo. Pro ty další palety. Teď jsem se chtěl leknout, že to nevyšlo, ty brďo. No. Tak on je nevysypal všechny. Jeď, to nějak pořešíme. Máme 16 na tom. To je jedno, tady se stejně budeme muset otočit ještě. No je, hafo. A tadyhle jich je. Oh, to je autodílna, to nejsou palety. Tadyhle je. O ty brďo, to je stavebnice. 2, 4, 6.
Možná sedm. Sedm určitě. Druhá řada 14, 15, 17. Tak jo, 17, no. Pojďme teda vysypat ještě 16, 17, 15. Takhle. Tak, teďka tady přestaneme tancovat. Co je tohle? Proč to vezeš zpátky? Jo, dobře, nevezeš to zpátky. Sorry. A! Ne, stát. S tímhle musíme chvíli počkat, protože bychom tam druhou várku nevysypali. Dokavať nespotřebujeme tu první. Jaký je stav? No jasně. Stát. Dobrá. Nebudem to vypínat. Přepřahnem. Cisternu si necháme tady, abychom nezapomněli, co chceme. Tadyhle to takhle šmrejchneme. Takhle. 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 Hrc to doprava, tadyhle uděláme kolečko a vememe naší paletovou vlečku, pane. Ha. A jedeme, pane. Promet. A med odvezem do lízátkárny. A jak dlouho nahráváme? Půl hoďky? Jasně, pecka. Tak, hele. Ne, žádná močůvka. Med out, lízátka in. Jedem, čup. Jo, tady naberem tu druhou várku. Tady jedem pro druhou várku. Tady vezem druhou várku. Hele, to vypadá jak... No tak divně, jako kdyby to každý to temínko mělo mít šest nožiček. To je jedno, dámy a pánové. Píšou, že to je slunečnice, vezem slunečnici. Ať už leze, nebo ne. Jo, minutka, tady ho zase teda bude muset zastavit. Já jsem to měl možná dát na ten paleťák, ale to je jedno. Nebo jsem to měl přesměrovat někam úplně jinam. No ještě furt bych to mohl vykládat dozadu, no. To by asi šlo. To tam plácal s těma zakázkami. Jo, už vím, dobře.
Tak to jdeme čeknout. Tady vozíme. Jo. Páni, to zase spotřebovalo tolikle vody, jo. Dobře, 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 tak. Sady. Takhle. Jedem. 20 minut. 35, dobře. Pošlem ho dál. Hlavně nenabírej tu slunečnici, jo. To bych vůbec nebyl rád. Ani si toho nevšimneš. No jasně, že si toho všimnul. Ale při nějaký úplně jiný příležitosti, sakra. Ach jo. Ne, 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 ne. Tak jedem. A už si toho ani nevšimneš. Dobře. Jo, dobře. Takže prodejní stanice, 121. Jedem. Potřebujeme víc kráv. Pecka. Tak ještě zahrádku. No a máme 40 minut, ne 30, 39 necelých. Tady to bude finišovat. Tady taky a já vozím palety. Ale ne, ne. My se tady tak dlouho budeme odsasit. U té slunečnice, až ji zase naberem, co? Dobře. Tak tentokrát to prošlo. No a lidičky, já to takhle nastavím a asi to stříhnu. Zatím. Opět se blížíme k farmářskému Žardénovu obchodu. A vezem pravděpodobně poslední várku pro topole 11, jo. Aspoň doufám. Mělo by být 5600, máme tam 16. Tak uvidím. Pardon. Takže já si to zase přeberu, ať tady neblbnem. Tak, dokončena zakázka. Třicet osm dokončeno, jo. A tady 7200. To nám to vyšlo fakt hezky, no. Takže pozbíráme
Tohle pozbíráme, tohle. Hele, obdělávání 11:38, no jasně, do toho půjdem. Ale nejdřív si tadyhle vyklopíme 7200 litrů. Jeď. A já musím nějak inteligentně, jasně, tak takhle inteligentně jsem zrovna nemyslel, takhle tohle to pošlem do oliv. Toto tam nemůžeš vyložit. Stát lízátka out. Paletový sklad in. Jedem. Tady to potřebujeme. 7, takže 8 palet vyklopíme. No, ještě bychom mohli, jo, to uděláme, no. Schválně, jestli se trefím, jo. Tak jsem se netrefil. Tak ještě jednou. Krucíš. Tak jednoduchá úloha. Ne, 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 ne. Takhle, hele. Dobře, tak to už obětuju. Kolik se nám tý slunečnice zadřelo? 4700, dobře. Jak to tady mám hezký, co takhle, jak z toho leze ten štěrk, to je jak silnice bez výtluku. Jak to vypadá tady to? Tohle už dneska potřebovat nebudu, tak to našlápnem. Dojedem to schovat do bioplynky. Oh. Hele, ale teď... Nevím, jo, nemám tady místo, no, jasně. Takže to musíme dát... Takhle. Dobře. Hele, pecka za chvíli je tam. Pošlem ho k žardenu. Jo, poslední jízda. Jedem. Ten veze vodu do třešní. A někde, jo, jasně. Stát. Javorový sirup, oat, sady. Je tam něco, že jo? Nebo ne? Uvidíme. Jeden. Moc pěkně naskladaný. Moc, opravdu, šikulka. Ach jo. Hele, ono v tom nic není, stůj. Jedem, tímhle se nebudem zabývat, stůj. Jedem. Někam jsem tam přidal, jo, tadyhle dozadu. Ta schovávačka. Ach jo. Jasně. Poslední jízda, jeď, kámo.
Tak a jeden z vás, tenhle pojede pro jabka, aby je nahrnul do džusárny od stárny. To znamená... Ne, vlastně ne. Nic takového dělat nebude. Jede sady, třešně, olivy. Jo, já vím, no. Moje chyba. Jeď. Tak, 3,5 minutky, 47 minutek natáčíme. Ještě bychom mohli udělat, hele, obdělávání, to jsem říkal, že si přijmu potom, ale já jsem ještě chtěl něco, jo, tohle. Takhle necháme si 1,4 nebo skoro 2,40 tisíc, to by mohlo stačit. Tady budeme za chvíli končit, tady za větší chvíli, konkrétně 9,5 minutky, dobře. Jo, tady vezem tu všeho chuť, jasně. A stejně se tam bude muset vrátit, protože pojede ze dřevem. Tak, minuta 3/4 k Žardénovi. A hned tam odsaď, kámo, jedeš sady jablka out. Akorát, že budeš jezdit, no. Ne. Takhle, Žardén napřed, jo? Dobře. Čtyřicet sedm, to byla voda. No a já se potom po epizodě jednak si teda přijmu ještě ty dvě zakázky. A jednak zkusím ještě vyrobit nějaký hnojivo. A úplně zamáznout ten dluh, co tam máme, tak. Dokončena. Dobře. Prodejné moje továrny, ano. Takhle budeme jezdit teďka. Tak, jasně, hele, paráda. Jak jsme na tom tady? To jsem vystoupil hodně blbě. Voda, tekuté hnojivo, tady všechno máme. Jo, ale budem doplňovat, vodu doplňujem už.
Nebo na ně nestačí povodit a už má naložíno. No, pěkný, pěkný, opravdu pěkný. Ach jo. Některé kombinace těch palet mě opravdu dokážou překvapit. No lidičky, já myslím, že tuhle tu epizodu můžeme směle ukončit. Sklizeň slunečnice dokončeno, pozbírej, obdělávání pozbírej. Máme teda nějakých 51 tisíc zase zpátky. Takže díky moc, že jste se na tuhle tu epizodu dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím, prosím, dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, věřte, že mi to za A udělá obrovskou mega radost, za B hrozitánsky pomůže. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe pište raději komentáře k mým videím. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády, kteří se na to video budou dívat díky vašemu sdílení u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.